Ahoj kamarádi a přátelé, vítám vás u nového videa. Dnes to nebude o ježdění, ale mám tady pro vás na představení novou podsedlovou brašnu od anglické firmy Brooks, kterou jsem si koupil pro letošní rok. Jedná se o brašnu od anglické firmy Brooks. Mnozí z vás možná, co děláte bikepacking, znáte Brooks hlavně z oblastí sedel na kolo. Sám mám od nich také sedlo C15 a jsem velice spokojen. Pro začátek nějaké parametry. Jedná se o 8-litrovou brašnu. Hmotnost prázdné brašny je půl kila a nosnost, co udává výrobce, by mělo být 3 kg. Tak pojďme se na tu brašnu podívat trošku zblízka. Hned tady nahoře, si to dobře vidíte, je takový zajišťovací klip. Ten slouží k tomu, aby se nepovoloval ten popruh za jízdy. Když ta brašna se pohybuje, aby se nepovoloval. Je to normálně, zmáčknete, krásně vytáhnete, jo. Je to z plastu, nic to neváží. Tak dám ho na bok. Tak, tady odjízdím hliníkový háček. Ten zase opět se dá nastavit do několika poloh, podle toho, jak plníte, jak se vám zvětšuje brašna, jak ji plníte. Tak, vytáhne. A takhle z toho teďka vysunu ten samostatný vak. To dáme kousek dál. Jo, tohle by měl být 8-litrový vak. Osobně neměřil jsem to, ale předpokládám, že výrobce nemá důvod, aby lhal. Tak, samotný vak je tady na konci zajištěn zase takovou přeskou. To asi každý zná. To je u všech bikepackingových brašen podobný. Rozvíne se to, no a plníte, že? Zase klasika, naplním, zatočím párkrát, jo, zacvaknu a brašna naplněná. Tady ten vak má i svůj přivzdušňovací ventil. Jo, když plníte, můžete vyfouknout, naplním, zavřu a brašna se vlastně kompresně zmáčkne, tak jak já budu potřebovat. Tak, teď se podíváme na ten druhý díl. Jo, tady, jak jsem říkal, je vlastně ten stavitelný popruh, co vám zajišťuje vak proti vypadnutí. Jo, opět, jak ještě jednou ukážu, je tady možnost několikatí zajištění, jo, takhle podélných. Jinak dá se rozevřít, tady zase na zacvaknutí klip, ten má další vychytávku, je tady takový zajištění, aby vám zase opět ten popruh se samovolně nepohyboval. Jo, myslím, si to vidíte. Jo, utáhnu, zacvaknu a drží to. Jo, ještě vám to ukážu tady na tom, že to povolím, přitáhnu, zacvaknu, jo, a popruh drží. Tady je na přidělání k sedlové tyči, k sedlovce, to asi taky každý zná, to je skoro, si myslím, že u všech brašen stejný. Drží to dva popruhy, zkoušel jsem to, drží to fakt krásně. Jo, a tady vlastně to, jak jsem ukazoval, jak se to přitahuje, tak tohle se podvleče pod sedlem, jo, zacvakne a je to. Mně se právě líbí, že tady ta brašna je dvoudílná, že člověk nemusí pokaždé to oddělávat z té sedlovky a z toho sedla, že jenom vytáhne vák a můžu vlastně jít kamkoliv, že, ubytovat se nebo cokoliv s tím provádět. Jít to naplnit, uvařit si kafe po cestě, vytáhnout, nandám zpátky a pokračuje se v cestě. Jo, to je, ještě vám ukážu
ten vnitřní pohled. Jinak, co se týče barevné kombinace, tak já mám, oni to nazývají matte green. Je to vlastně taková tmavě zelená barva v kombinaci s černou. Jo, v nabídce mají ještě komplet černou, ale jako zase jsem nechtěl mít všechno jenom černý. A ta zelená tmavě s tou černou vypadá jako fakt pěkně. Myslím si, že i k tomu bikepackingu se docela hodí. Jinak mám v plánu koupit ještě brašnu na řídítka od stejné firmy. Takže až se k ní dostanu, tak vám ji taky představím. Protože jako fakt je to pěkně zpracovaný. Vidíte, nikde netrčí žádné nitě. Nity všechno pěkný. Jo, to zpracování je fakt na vysoké úrovni. Ještě tady jsem zapomněl, ten je odvodňovací, kdyby vám do toho nějak napršelo za deště, tak tady vlastně je to takhle, tak tudy by měla vytékat voda ven. Jo, ještě jednou značka Brooks, Anglie, vidíte 1866, takže už nějakou historii ta firma má. Takže já myslím, že když něco pořídíte taky, tak určitě budete spokojeni. Jako moc to asi u nás rozšířený v Čechách ve světě bikepackingu není. U někoho jsem to zatím nějak moc neviděl. Ale jak říkám, není se čeho bát. Krásné zpracování, dvojnílná brašna. Myslím si, že svůj účel to bude plnit na jedničku. Tak přátelé, to bude z dnešního představení asi vše. Doufám, že se vám ta brašna aspoň trošku líbila. Na konec videa vám dám ještě nějaké detailní záběry, co jsem natočil na kole, nějaké fotky. Takže můžete se podívat, jak to vypadá v reále. Takže mi asi dovolte, abych se s váma rozloučil. Jmenuji se Pepa a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj! When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh, now listen what I say, oh. When will I know that I really can go to the well once more? Time to decide on. When it's killing me, when will I really see all that I need to look inside? Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say, oh. I got your hey, oh, now listen what I say, oh.